Takže čaute lidi, video videa. Tady v tomto videu si vlastně máme takový malinký tutoriál, jak si postavit domeček ze dřeva. Já jsem v kreativu, je to sice do survivalu, ale nevadí. Nebudu to dál okecávat, dejte like, odběr a začínáme. Dobře lidi, jak můžete vidět, no tak ten domeček bude ve skále. A vlastně jako první věc, co si musíte udělat, je, že musíte vykopat 5 bloků takhle jamu. Takže 1, 2, 3, 4, 5. A musíte až na 5, 5. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Dobře, a musíte tady můžete mít vlastně 5. A tady musíte 5. Dobře? Tak lidi, máme tady takovouhle jamku. Nedokonalosti prostě to a musí tady prostě být takováhle prostě plošinka. Máme vykopanou tu a tady musíme ještě další 3 bloky, ale tady je máme 5, tak tady 1, 2, 3, 4 a tady musíme ještě 1, 2, 3. Dobře lidi, máme to nějak takhle. Teď si uděláme podlahu ze dřeva, takže dáme takhle. Dobře lidi, máme to tady. Teď budeme potřebovat, aby jsme to měli i po stranách. A lidi, tady si necháme takhle 3 místa volné. A dáme tady takhle. 3 místačka si tady necháme volné. Máme tady tohle, jo? Teď potřebujeme tabulku, ne, to je normální sklo. A vlastně, počkat, ještě i tady. Aby to bylo tak. Teď, jelikož já to mám třeba tady takhle, tak vy to můžete mít jinak. Tak prostě tady nahoru si vykopete tady úplně nahoře ty bloky a dáte tam tady tohle. 1. Ne. Takhle to budete mít. Jo? Tady s tímhletím to budete mít taky takhle. Tady to musíte mít úplně stejné jako tady. Ale tady to, jelikož já to mám jináč trošičku, no tak tady vlastně dám takhle. A prostě tady nebude tak hodně, tady to bude třeba jen takhle. Dobře. Jak říkám, musíme tady, aby to tady bylo třeba ještě takhle tak. Pokud lidi byste chtěli jako full verzi prostě to mít tady na takovémhle tom seedu, přímo tady v tomhle tom, tak já vám dám seed do popisku, jo? Takže teď si tady najdeme sklo a dáme je, tady vlastně to takhle vyplníme, 3, a pokud nám to tady nevyšlo, tak musíme dát takhle nějak. Tady dáme poslední sklo, na to dáme taky trávník a nezapomeňme na upravit terén, aby to nevypadalo jako, že to je umělé. Jo? Na to lidi musíme myslet, aby to nevypadalo jako uměle. Dobře. Teď je to lidi už jenom na vás, jestli tady prostě chcete mít takhle ty dveře. Ještě jsem tak. Vykraftíte si dveře a jestli chcete mít takhle. A jestli tu lidi chcete mít prostě sklo. A nebo jestli tady chcete mít prostě ještě o jedno to prodloužit. A jestli tady nechcete mít toto. To lidi je čistě na vás, jo? Dobře, zatím to máme nějak takovéhle. Jo? Teď jdeme dovnitř. A tady už vlastně stačí si dát jen postel. Je to jedno na jakou, ale nejzákladnější je tady tahle normální byla. Záleží jakou, tak teď musíte dát koberec. Bílý koberec. A to tady kolem toho. Ne, dáte to tady. Ale takhle, vy to dáte přesně tak, jak já to dávám. A to vám hned vysvětlím proč. A jestliže máte takový volný postel a máte tady v tomhle, no tak si musíte vzít, kde to je. Tady z stomavého dubu a musíte poklop stomavého dubu. A ty musíte vlastně už jen, jakoby, tady tohle udělat, jo. A tady mě to pustí, takže ještě i tady. Tady už mě to ale nepustí. Tady musíme dát bílou vlnu. Jo, aby to tady takhle tak vypadalo. Záleží lidi na vás, klidně tady může mít červenou, bílou a tak, ale já tady mám to. A nezapomeneme tady ještě na tu postel dát toto. Aby to vypadalo, že vy, když tady lehnete, set night, tak aby, že jako to vypadá, jako kdybyste leželi jako to v posteli. Dobře, tady byste neměli první věc, teď dáme pracovní stůl, a.k.a. crafting table,
ten dáte tady. Ne, tady. Teď dáte pec. Musíte tam mít crafting a s pecem. Teď tady musíte mít vlastně půl blok z dubu a dáte ho tady. Ještě tady bych dal 3, protože musíte tady mít luncernu. Nepíše se to luncerna, ale lucerna. Já jsem to nevěděl. Je to teď čistě na vás, jestli to chcete dát takhle, nebo nějak takhle, ale třeba to je takhle a třeba bych si to dal takhle. Aby vám to třeba tady, anebo jestli chcete, tak si to můžete dát takhle. Jo lidi, jak říkám, je to úplně na vás. Jo. A když už to máte takhle, tak dáte květináč. Jak říkám lidi, já nejsem builder, to teď dělám svoji vlastní hlavy, protože mě to teď před chvilinkou napadlo. Tak proto. A určitě lidi, jestli chcete víc takovýchhle tutoriálů, třeba na domečky, umím postavit i hrad. Tak jestli byste chtěli, tak tady na tomhle světě budeme mít jako takový tutoriál svět. Tady na tomhle světě budeme dělat prostě tutoriály. Dobře, a tady můžete dát jakoukoliv květinu. Tak já tady třeba dám kaktusový květ, to je úplně jedno. Aha, tak to nejde. Tak jdeme do přírodní bloky a to by to mělo být, ano. Dáme tady třeba česnek. Nevím proč, třeba tak. Dobrý, máme to nějak takhle a teď dáte banner a já to mám jako je prapor. Záleží, v jaké barvě to chcete mít. Dáte asi nějak takhle. A dáte už jen tlačítko, ale z leštěného černokamene. A dáte to. Yeah. A to tlačítko dáte na to. Jo? Nevím. Jen tak, pokud máte ADHD, tak můžete prostě mačkat. Dobře. Teď jdeme na truhlu, takže čestka. Tady s čestkou, prostě to je jednoduchý. Tady samozřejmě jo. Takhle z toho dáme jeden lidi, aby se nám to tady hodně vešlo. Aha. A lidi tady potřebujeme mít toto. Abyste mohli takhle otevírat. A teď vlastně dáme tady a dáme dubová prkna tady úplně všude nahoru. Tady tohle to taktéž vykopete a máte tady takovouhle jámu. Jo, tady takovouhle tu. A tady do té postavíte to, prostě normální portál. A jelikož normální portál nikoho nebaví, tak vy si dáte takhle schody. No to je do kritíkového stylu, pokud byste, jestliže se ptáte, proč to dám schody, tak to je to, že se mi to nechce dávat jako normální podlaha. A navíc se tady koukněte, to vypadá jako potrubí. Jo, což je taky takový menší to. A teď pokud to tak vlnu a musíte si dát takovou magentu. Ne, fakt nemyslím toho hned, myslím tady tu magentu a takhle. To máte. A teď tady musíte normálně prostě jakoby, prostě takhle už je ty schody. A tady na druhé straně musíte dát sklo.
2, 3, ne, 3. Teď dáme 3 skla a teď dáme už jen prostě toto. Jo, a máte to takovéhle. Takovýhle desek a stačíš prostě, já nevím, film steel, a.k.a. křeslo. Co to je? Nevím, kdo to je, ale vypadá divně. Dobrý. Get out. Tady si lidi ještě dáte takhle. Jera, špatně. Nad to sklo si dáte takhle a dáte si lucernu. Lucerna. A vedle toho třeba tady si můžete lidi ještě dát takhle a můžete tady třeba ještě takhle po... Je to jako poslat, takhle bum, aby to mělo více vrstev. Jo a co můžete tady můžete dát takhle, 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 až tady. A můžete tady třeba ještě dát tu lucernu sklo a olejský, třeba dům olejský. A to lidi, fakt jako, a to musíte dům a ještě a tady a teprve dát dům. Vyhláte bych to dal druhou, to. A to by to dala 3, aby toto. A teď dáte třeba, nevím, jak se ty lidi jmenuje. Ale je to liána. Zkusím. Liány. A to už si vymazleme. Takže nakonec to vypadá nějak takhle. Ještě tady jsem zapomněl dát to. Dáme přírodní bloky. A tady ještě máme to a dáme třeba, nevím, sazenice tady tohle z toho. Je tak 1 a 2. To je sazenice, tady a česnek. A tady takovýhle starter pack house si myslím, že za mě, že je úplně v pohodě na to. Úplně v pohodě, že by se tady dalo přežít. Jo, lidi, takhle, ale určitě bych tady jako tu cestu, že třeba tady bych si dal schody, hned vám to ukážu. Jo lidi, to by byl konec tady pro tohle video. Dejte like, odběr a čau.